Vítejte u sledování dalšího magazínu Česká věda. Jako každý měsíc se společně ohlížíme za fascinující vědou a inspirujícími výzkumníky z Akademie věd. A pojďme se rovnou na jeden takový výzkum podívat. Říkáte si únor bílý, pole sílí. No ale co když je na tom poli moc kovů? A nebo příliš málo? Nezastupitelnou úlohu v lidském organismu mají kovy. Jsou důležité nejen pro nás, ale stejně tak pro rostliny i zvířata. Zároveň už ve velmi malých koncentracích působí tyto prvky toxicky a mohou způsobit závažné zdravotní problémy. Těžké kovy v rostlinách, živých organismech a v životním prostředí. Na toto v současnosti vysoce aktuální výzkumné téma se zaměřil špičkový německý vědec Hendrik Küper se svým týmem. Our basic topic of research is metal metabolism in plants. This means we investigate how plants take up metals, how they use them in their metabolism, and how they defend themselves against either deficiency or toxicity of metals. Küperův tým zkoumá metabolismus kovů, tedy jakým způsobem rostliny přijímají kovy, jak je přepravují, ukládají, využívají a jak se vypořádají s jejich nedostatkem a toxicitou. We work on the mechanisms and we make use of some research which other people are doing, like genetics. We're not geneticists, we do some molecular genetic work also, but not as our main focus. Our main focus is biochemistry and biophysics. And then our results are used in turn by other groups for their research. The next step will be the use of this mechanistic knowledge, for example, by breeders, to make plants which can grow better on suboptimal soil. So soil which either contains too low micronutrients, for example, zinc, or too much of it, that becomes toxic. And for being able to grow plants on such soils, you need to know how it works. Výsledky umožní zjistit akumulaci toxických kovů v rostlině a jejich následné odstranění ze znečištěných půd a vodních zdrojů. A z laboratoře hurá do bukových hvozdů. Ještě dnes v nich naštěstí občas můžeme vidět krásného a chráněného tesaříka alpského. Pojďme se na něj společně podívat v našem cyklu. Víte, že? Tesařík alpský. Latinský název Rosalia, růženka, se k němu opravdu hodí, protože je jedním z našich nejkrásnějších brouků. K životu potřebuje mrtvé dřevo a staré stromy. Larvy se několik let vyvíjejí v tlejícím dřevě kmenů a silných větví zejména buků a javorů. Dospělci nepřijímají potravu a žijí průměrně jen 4 až 7 dní, ale i tak snadno přeletí nějaký ten kilometr. Dosahují téměř 4 cm délky. Samci pomocí feromonů lákají samice na stromy vhodné pro vývoj larev. O takové stromy samci bojují a žárlivě střeží samice, které se sem přilétly pářit nebo klást vajíčka. Klíčem přežití přísně chráněného tesaříka alpského je dostatek starých stromů a mrtvého dřeva na větších lokalitách. Za hromadný úhyn kosů může virus usutu. V loňském roce veřejnost upozornila na neobvyklé hynutí kosů černých na různých místech České republiky. Jejich úbytek následně potvrdilo i celonárodní sčítání ptáků na krmítkách. Genetické analýzy českých vědců nyní potvrdily podezření, že na vině je virus usutu, který může nakazit i člověka, ale obvykle nespůsobuje vážné obtíže. Experti varují, české lesy uzdraví teprve změna lesního zákona. Odborníci z Akademie věd a vysokých škol kritizují současný stav českého lesnictví. Podle jejich názoru ministerstva zemědělství a životního prostředí nedostatečně reagují na klimatické změny. Například v loňském roce se kvůli přetrvávajícímu suchu a vysokým teplotám rozšířil kůrovec. A nakonec vás zveme na výstavu zvanou Rostliny budoucnosti, která vám představí současné objevy v genetice zemědělských plodin. Velkým úspěchem je například přečtení genomu pšenice seté,
která je základní potravinou pro více než třetinu lidstva. A nyní přejdeme na další reportáž. Jak se simulují extrémní teploty a tlaky, které jsou uvnitř obřích planet, hvězdných explozí či slunečních erupcí? No přeci v Mezinárodním výzkumném centru FAIR. Jak vznikl vesmír a vůbec náš život? Tajemství, na jehož odhalení lidstvo stále čeká. Odpověď by mohla být v experimentech, které se chystají ve speciální obří laboratoři nového výzkumného centra FAIR. Centrum se buduje u německého Darmstadtu a jeho jádrem bude světově unikátní částicový urychlovač s obvodem 1100 metrů. Urychlovač bude generovat svazky iontů a antiprotonů té nejvyšší kvality a intenzity. Na projektu se podílí 9 zemí v čele s Německem a své experimenty zde plánují téměř 3000 vědců z 53 zemí světa. Well, the motto of the laboratory is the universe in the laboratory. But this is not a slogan, this is actually a concrete description of what we do. We take the key processes at the base of the evolution of the universe that leads to the universe the way it is and reproduce them in the laboratory so that they can be studied and understood. Výzkum ve FAIR je rozdělen do 4 experimentálních skupin, které budou hledat odpovědi například na otázky. Jakým způsobem vznikají těžké prvky ve hvězdách? Které základní symetrie určují náš vesmír? Či jak můžeme využívat částice k léčbě nemocí? Česká republika bude v rámci Středoevropského konzorcia přidruženým členem tohoto projektu a její účast zastupuje Ústav jaderné fyziky Akademie věd. My jsme jako se samozřejmě zúčastnili na výstavbě FAIRu, ale přece jen stále jsme tam byli jako hosté. Teď, když budeme mít jako členství, tak na to budeme mít vliv, jak se FAIR bude dál vyvíjet. Přineseme hlavně naše zkušenosti, to, že umíme dělat experimentální zařízení na vysoké úrovni. Momentálně nás asi kolem 50. A z našeho ústavu je asi takových 20 lidí. První experimenty ve FAIR poběží už teď na jaře. Jeho plné dokončení a uvedení do ostrého provozu se plánuje na rok 2025. Působení českých vědců v tomto projektu by mohlo v blízké budoucnosti, kromě nových poznatků a zkušeností, přinést výjimečné příležitosti i pro český průmysl. A teď bych vám rád představil nadějnou českou vědkyni, laureátku prestižního ocenění prémie Otto Wichterleho, doktorku Veroniku Jilkovou. Já jsem vlastně vedoucí laboratoře půdní organické hmoty a v rámci laboratoře se zabýváme tím, jak se rozkládá opad, jak se ukládá uhlík do půdy, jak to vlastně ovlivňují různé ekosystémy, různé parametry prostředí. Momentálně pracuji na několika projektech. Ten můj hlavní projekt se týká ukládání uhlíku v půdách jehličnatých lesů. Další je projekt zabývající se ukládáním uhlíku v extrémních prostředích. To znamená, kopeme půdu třeba na Špicberkách, nebo v Himalájích, nebo v jeskyních na Moravě. Pracuji jak v laboratoři, tak v terénu. Vlastně vedu nějaké technické pracovníky i studenty, takže ta práce je dost pestrá, jsem za to ráda. Občas samozřejmě sedím i u počítače, vyhodnocuju data, píšu články. Původně jsem chtěla být archeoložka a být kopat v Egyptě a podobně, ale pak jsem si uvědomila, že je hodně těžké se do Egypta dostat, tak jsem trošku změnila preference a zaměřila jsem se spíš na biologii, chtěla jsem jet do deštných pralesů a zachraňovat je. To mě potom taky pustilo, ale u biologie jsem zůstala a našla jsem si bakalářskou práci týkající se vlastně mravenců a jejich vlivu na půdu. No a u toho tématu už jsem vlastně zůstala po celá studia. Protože se zabýváme vlastně ukládáním uhlíku do půdy a to může pomoci v boji s globálním oteplováním, tak přispět vlastně k tomu, abychom zjistili, které parametry ovlivňují ukládání toho uhlíku, což je
vlastně jedna z možností, jak snížit obsah oxidu uhličitého v atmosféře. A my se zabýváme různými faktory, které to ukládání uhlíku do půdy ovlivňují, takže jak rozšířit si obzory, jak tomu třeba i my lidi můžeme napomoct. Jak by mělo vypadat vzdělání, aby studentům pomohlo zorientovat se v dnešním rychle se měnícím světě? Jaké nové dovednosti budou potřeba? To vám řekneme v našem seriálu Co s námi bude? Žijeme v době čtvrté průmyslové revoluce. Technologický vývoj jde mílovými kroky kupředu. Vznikají nové pracovní příležitosti a jiné naopak zanikají. Dokáže školství dostatečně rychle reagovat na tyto změny? Když se řekne revoluce, tak člověk si vzpomene, že to je o nějaké velké a poměrně rychlé změně. Vzdělání je ve školství věc naopak, která se hodně nemění a zároveň věc, která by měla člověku vydržet na celý život. Takže je tam vlastně trošku rozpor. A naše školství svým způsobem vlastně ani pořádně nevnímá, že se nějaká taková revoluce blíží a že lidé budou potřebovat do budoucna výrazně jiný mix, jinou kombinaci vzdělání, aby tu revoluci, která zasáhne jak život, tak práce, zvládli. Revoluce sebou také přináší nárůst objemu informací. Již dnes máme mnohonásobně více informací, než je lidský mozek za celý svůj život schopen pojmout. Současné vzdělávání však stále funguje na principu zapamatovávání si. Jak má tedy vypadat školství budoucnosti? Jaké dovednosti budeme potřebovat? Bude to spousta dovedností, například dále se učit. To je dovednost, která se nesnadno učí. A pak je to spousta věcí, které se týkají práce v týmech, způsoby řešení problémů, nikoliv naučení se nějakých daných kroků, ale i samostatná práce. O tom, že hledání informací je důležitá věc, už dneska ví každý, ale pořádání, vybírání informací, kombinování informací a kreativní vytváření nových znalostí a těch řešení, to jsou ty měkké dovednosti, samozřejmě mezi to patří jazyky, znalost těch obecných technologií. A zdá se, že vzdělání bude muset trvat ještě déle. Musíme si zvyknout, že prostě maturita nebude konec vzdělávání. Ale o to déle budou lidé pracovat a žít, to je zase potřeba říct. A co je možná nejdůležitější je, že to nepůjde zvládnout tím, že prostě ti starší nějak to doklepou v té profesi, kterou dělali, a ti mladí už se naučí tu novou věc, ale že se budou ti starší muset přeučit. Takže je to spousta věcí, které se dřív na školách někdy dokonce vůbec neučili. A ty školy na to budou muset vytvořit místo a mít tam učitele, kteří to umí učit. Abychom na změny, které sebou revoluce přinese, byli schopni reagovat, je nutné inovovat systém vzdělávání samotných učitelů. Důležitá bude schopnost přizpůsobovat výuku společenské poptávce. Modernizace školství bude vyžadovat, aby se rozmazala hranice mezi předměty. A oni ty věci spolu všechny souvisí a vlastně stále více. A ten moderní, efektivní způsob vzdělávání vlastně vyžaduje, aby učitel využíval všechny věci ze všech předmětů, i v té matematice, aby používal jazyk, i v těch přírodních vědách, aby používal matematiku a jazyky. Ale to je mnohem těžší, než být specialista, být chemik, nebo fyzik, nebo češtinář a soustředit se na ten svůj úzký obor. Od těch učitelů to vyžaduje mnohem větší rozhled a taky vysokou míru spolupráce mezi učiteli. Ale bohužel zatím to vypadá, že dost promrháváme tu šanci. Platy zůstávají extrémně nízké v České republice. Příprava na učitelských pedagogických oborech do velké míry zůstává ve vleku těch původních metod. Takže si zaděláváme do budoucna na velký problém. Tak doufám, že jsme se všichni trochu vzdělali. Příště si pro vás zase připravíme 15-minutovku plnou vědy a poznání. Naschledanou za měsíc u další České vědy. This was not